dámy a pánové, vítejte u další lekce z obrázky. Dnes se zaměříme na oblečení. Zdraví vás Jana z ilearncheck.com. Pojďme na to. První, co máme tady na obrázku, je tričko. Tričko je takové neformální oblečení, možná sportovní oblečení nebo ležérní oblečení, které lidé nosí obvykle doma ve volném čase, ale jestli nepracují někde, kde musí být oblečení formálně, tak můžou tričko nosit i do práce. Tričko má rukávy. Rukávy můžou být krátké, jako tady, anebo dlouhé. Tričko má taky nějaký výstřih, tady není moc velký, nebo může mít límeček jako košile. Takovému tričku se říká, myslím, polo. Tričko může být přiléhavé, to znamená na tělo, anebo může být volné. No a může být jednobarevné, může být barevné, pruhované například, anebo často na tričku je nějaký potisk, jako například tady. Další, co tady mám připraveno, je halenka. Halenka je vlastně druh košile, košili ještě uvidíme. Je to oblečení, které nosíme na horní části těla, stejně jako tričko, ale halenku nosí ženy, muži ne, taky se jí může říkat blůza nebo blůzka a může být buď taková, že má límec, má knoflíky, anebo může být i bez knoflíků. A je to prostě takový krásný kus oblečení, které ženy můžou nosit při nějaké speciální příležitosti anebo do práce. Jestli například pracují někde v kanceláři nebo v bance a chtějí vypadat hezky, tak nosí halenku. Tak, tady už máme košili. Košile, jak vidíte tady na tom obrázku, je možná více pro muže, ale může být i pro ženy. Košile má normálně límeček a je rozepínací, to znamená, jsou tam knoflíky, které můžete rozepnout a zapnout. Může mít nějakou kapsičku a knoflíky jsou obvykle i tady na konci rukávu, jestli ty rukávy jsou dlouhé. Ale rukávy u košile můžou být i krátké. Tak, muži nosí košily, když se chtějí formálně obléct, ale košile může být i například flanelová nebo vojenská a můžou ji nosit i ve volném čase, nebo když například potřebují pracovat okolo domu, na chatě a podobně. Oblek má několik částí, je to sako a kalhoty. Oblek, to je slovo nebo oblečení, které používají muži. Ženy můžou mít něco podobného, ale tomu neříkáme oblek. To je kostým nebo kostýmek. Pod sakem muži obvykle mají košily, tu už jsme viděli. A můžou také pod sakem mít vestu, nebo někdy můžou mít vestu i bez saka možná. Tahle vesta je taková formální, nebo je to taková společenská vesta.
Vesta je ale něco, co nemá rukávy. A může to být i například z vlny, může to být pletená vesta, nebo možná i nějaká sportovní vesta. Zkrátka, jestli je to bez rukávů, může to být rozepínací, nebo to může být přetahovací přes hlavu, tak to je vesta. Vestu můžou nosit i ženy, i děti například. No a do obleku muži nosí na košili ještě kravatu, jak vidíte tady, a obvykle nosí takovou kravatu, aby ladila s tou košilí nebo aby ladila s tím sakem. Říkám, aby ladila, ale taky můžu říct, aby se hodila k saku a ke košili. Ale někteří muži dávají přednost motýlku. Také motýlek je něco, co nosí muži na krku. No, možná motýlka nebo kravatu můžou nosit i ženy. Proč ne? Tak, další kus oblečení, který tady mám, je svetr. Svetr je takové internacionální slovo, takže není problém mu rozumět. Svetr může být teplý, tlustý, nebo může být také tenký, lehký. Potom možná řekneme, že to je svetřík. Svetr má obvykle dlouhé rukávy, protože ho nosíme, když je nám zima. A tenhle svetr má takový vysoký límec a tomu říkáme rolák, když je to takhle vysoko a zakryje to váš krk. Můžete to ale srolovat. V češtině tomu říkáme rolák. Sako už jsme viděli. Viděli jsme ho jako část obleku. Sako můžou nosit i ženy. Může se mu taky říkat sáčko hovorově. Je to oblečení, které je rozepínací, vepředu má pár knoflíků, může mít kapsy nebo nemusí a muži k němu nosí kalhoty a ženy buď kalhoty nebo sukni. Možná, že některé ženy nosí sako i přes šaty. Nevím, móda je různá, já ji tak moc dobře nerozumím. Kabát, jak vidíte, vypadá dost podobně saku. Ale kabát nosíme ještě přes sako v zimě. Když je chladno, tak muži i ženy můžou nosit kabát. I když kabát možná může být i takový lehký na podzim nebo na jaro. Je to takové formální oblečení. A v zimě, když je velká zima, tak můžou lidé mít takový kabát z kožešiny zvířat a tomu říkáme kožich. Ten já tady, myslím, nemám. To by byl kožich. Kabátu je také podobný plášť. Tady konkrétně vidíme něco, co je nazvané plášť do deště. Já bych to možná nazvala i bundou, protože vidím, že to má kapucu. Záleží, z jakého to je materiálu. Takový plášť do deště, jestli je z plastu nebo možná z igelitu, tak tomu říkáme pláštěnka. Pláštěnku nosí často děti, protože dospělí mají obvykle deštník, ale pláštěnku můžou mít asi taky rybáři nebo jiní lidé, kterým by deštník překážel, vadil. Plášť, ne do deště, ale prostě plášť, nosí také například nějací vědci v laboratoři, takový bílí pravděpodobně, anebo lékaři, doktoři
mají taky normálně plášť. Takže takový tenký, dlouhý kus oděvu, který vepředu zapnete knoflíky a má normálně dlouhý rukáv, ale takový plášť nemá kapucu. Tak, teď tady máme větrovku, ale nejsem si moc jistá, jak mnoho lidé používají slovo větrovka. Myslím, že více používané slovo je bunda. Bunda je svrchní část oděvu jako kabát a může být různá. Může být zimní bunda, může být sportovní bunda. Bunda může být taková tlustá nebo nepromokavá, ale může být i tenká a někdy ji nezapínáme. Bunda je obvykle zapínaná zipem, ne knoflíky. Má kapsy a může a nemusí mít kapucu. Teď se trochu přesuneme zvenčí dovnitř, protože další takový plášť, který tady máme, je župan. A župan používáme doma, když se například vysprchujeme a vezmeme si na sebe pyžamo a zahalíme se do županu. Je takový měkký, příjemný. A nebo lidé taky můžou župan používat, když jsou například v nějakém wellness centru a jdou na masáž nebo jdou do sauny, aby se mohli rychle svléknout a obléknout. Tak to je župan. No a tady už je pyžamo. To znamená oblečení na spaní. Tohle pyžamo má dvě části. Ta vrchní část vypadá jako košile nebo možná jako sako, ale může taky vypadat jako tričko s krátkým nebo s dlouhým rukávem. No a spodní část jsou nějaké kalhoty. A ty kalhoty můžou být dlouhé, anebo taky můžou být krátké, jako kraťasy nebo trenky. Obvykle je pyžamo z nějakého příjemného, měkkého materiálu, aby bylo pohodlné. No a tady vidíme šaty, ale když jsem mluvila o pyžamu, tak ženy můžou také spát v takzvané noční košili. Noční košile vypadá trochu jako šaty. Je taková dlouhá, ale může mít dlouhé nebo krátké rukávy. Šaty můžou ženy nosit v létě nebo na nějaké slavnostní akce, například na nějaký bál, ples, nebo i jenom tak prostě do práce, nebo možná některé ženy nosí šaty i doma. Šaty můžou mít límec nebo nemusí, můžou mít knoflíky. Důležité je, že šaty nemají nohavice, že dole jsou takové volné, pro obě nohy je tam jedna díra. Můžou mít rukávy a nemusí mít rukávy. Sukně je oděv, který v Česku nosí, nebo myslím, skoro všude na světě nosí sukni hlavně ženy, i když v některých zemích, například ve Skotsku tradičně, nosili sukně i muži. Sukně může být krátká, například až mini sukně, ta je jenom pod zadek, může být nad kolena, může být po kolena nebo pod kolena, může být klidně až na zem, může být přiléhavá, může být volná a může mít po straně zip nebo může mít v pase gumu. To všechno jsou sukně, ta sukně.
No a šortky, to je oblečení pro muže možná trochu více, ale může být i pro ženy. Jsou to krátké kalhoty. Je taky české slovo kraťasy. A jaký je rozdíl mezi slovem šortky a kraťasy? Já bych řekla, že kraťasy můžou být obecně delší, možná můžou být po kolena až do konce pod kolena, ale šortky můžou být dost krátké, třeba i jenom pod zadek. Tak, krátké kalhoty, šortky. A kalhoty, to je tedy obecné slovo. Je to oblečení, kdy pro každou nohu je tam jedna díra, takže jsou tam 2 díry, 2 části. A jako jsme u trička nebo košile mluvili o rukávech, tak u kalhot mluvíme o nohavicích. Je levá nohavice a pravá nohavice. Tady nahoře je pas. Tam lidé můžou nosit pásek a samozřejmě kalhoty obvykle mají nějakou kapsu na kapesník nebo na peníze a na mobil a podobně. Džíny, džínsy, ale normálně říkáme džíny, případně rifle, jsou druh kalhot z džínoviny. Jsou to takové velmi populární kalhoty a velmi pevné, i když asi záleží dnes už na tom, jaký materiál, jaká látka je použita na ty kalhoty. Takže džíny. A tady už vidíte opasek, nebo taky můžeme říct pásek. Ve slově pásek je čárka nad A, ve slově opasek není. Tak to nosí lidé kolem pasu, aby jim kalhoty nebo džíny nespadly. Ale ženy můžou nějaký pásek nosit taky přes šaty. A opasek může být kožený, myslím, že obvykle bývá, nebo kvalitní opasek bývá kožený, anebo z nějakých umělých materiálů normálně. Tak, sportovní oblečení, když chcete běhat nebo cvičit, například ve fitness centru, můžete si obléknout teplákovou soupravu. Tepláková souprava má 2 části. Jedna je bunda, tepláková bunda, sportovní bunda. Možná bychom to mohli nazvat taky mikinou. A druhá jsou kalhoty, kterým říkáme tepláky. Materiál, ze kterého je tepláková souprava vyrobena nebo ušita, je, myslím, obvykle bavlna, ale možná i nějaké syntetické materiály, aby to bylo pohodlné, možná, aby to dobře sálo pot, aby se v tom člověk mohl bez nějakého omezení pohybovat. Další důležitá část oděvu jsou ponožky. Ponožky jsou 2, obvykle jsou stejné a lidé je nosí na chodidlech, aby jim nebylo chladno, aby jim nebyla zima. Ponožky můžou být tenké, ale můžou být i tlusté, můžou být například pletené, které nosí lidé v zimě. Možná je nosí proto, že je jim od podlahy zima, anebo někteří lidé v ponožkách dokonce spí. Jestli jsou ponožky dlouhé až pod kolena, říkáme jim podkolenky. Boty, to je takové obecné slovo, které v češtině používáme proto, v čem chodíme, ať už doma nebo venku. Takže
tohle není jediný design bot. Boty můžou být různé. Na doma, na sport, do společnosti. 1 bota, 2 boty. To, co na nich vidíme, tady ta část dole se jmenuje podrážka a tyhle boty mají tkaničky, takže ty boty musíte zavázat nebo rozvázat. Když si chcete boty nazout, obout, tak tam strčíte nohu a potom je zavážete a když už je chcete sundat nebo zout, tak je rozvážete. Jinak tahle část za tkaničkami se nazývá jazyk a tady to je podpatek. Tyhle boty mají nízký podpatek. Zde vidíme sportovní boty. Někdy se jim taky říká botasky, podle firmy Botas. Zdá se mi, že přesně takhle vypadaly moje boty na nohejbal. Právě od firmy Botas. Ale taky jim říkáme často tenisky, což normálně jsou boty na tenis, ale lidé tomu rozumí jako, že jsou to sportovní boty. Papuče neboli bačkory jsou boty na doma. Nebo když děti chodí například do školky, tak taky tam musí nosit bačkory. Řekla bych, že se více používá slovo bačkory než papuče, ale může být. Tyhle bačkory mají vzadu na patě něco, že se do nich člověk musí nazout, ale například já mám takové bačkory, které vypadají jako pantofle. To znamená, že je můžu rychle sundat a není mi v nich takové teplo. Ještě další slovo pro papuče jsou přezůvky. Takže v českých školách lidé obvykle nebo studenti obvykle musí mít nějaké přezůvky. Nesmějí tam chodit v botách, ve kterých se pohybovali venku na ulici. Tak gumáky, to jsou boty do deště. Nosí je asi hlavně děti, když jsou malé a chtějí běhat někde venku. Říkáme jim také holínky, gumáky nebo holínky. A gumáky také nosí rybáři, i když ty jsou ještě takové hodně vysoké, takže jsou to boty z gumy. Teď se přesuneme na horní končetiny z dolních končetin a na horních končetinách nebo na rukách můžete nosit rukavice. Buď v zimě, například při lyžování, ale také když chcete svoje ruce chránit, když uklízíte a podobně, tak používáte 2 rukavice. 1 rukavice je levá a druhá je pravá. Na levou a pravou ruku. Rukavice můžou být buď prstové, že každý prst má svoji část, anebo jsou to takzvané palčáky, kdy jenom palec je oddělený a to ostatní je všechno spolu. Ale myslím, že ty rukavice nejsou tak populární a dnes je lidé tak hodně nenosí. Aby vám v zimě nebyla zima na krk, můžete nosit šálu. Šála může být pletená, například vám ji upletla babička nebo maminka, ale může být i taková nějaká flísová. Hlavně, aby byla příjemná a teplá. A co můžeme nosit na hlavě?
Tak na hlavě lidé můžou nosit čepici. Čepice to je takové obecné slovo pro různé typy pokrývek hlavy. A tahle čepice konkrétně se nazývá kšiltovka, protože tady vepředu má kšilt. Je to taková sportovní čepice. Něco trošku odlišného je klobouk. Klobouk může být slaměný, jako je tenhle, ale klobouk nosí také, nevím, britští gentlemani nebo kouzelníci, jako byl David Copperfield, i když ten možná neměl žádný klobouk. To je cylindr, takový klobouk. Nebo jiné slovo pro jiný druh klobouku je sombrero nebo buřinka a tak dále. Takže to všechno jsou klobouky. V létě lidé používají plavky, nebo když chodíte plavat do bazénu, musíte mít plavky. V češtině máme jedno slovo pro dámské a pánské plavky a ženy můžou mít plavky buď jednodílné, jako jsou tyto, anebo dvoudílné, to jsou bikiny. Lidé také můžou nosit brýle a brýle můžou mít buď dioptrické, anebo sluneční. Brýle mají skla, jedno sklo, druhé sklo a mají nožičky, myslím, že tomu možná můžeme říct nožičky brýlí, už jsem zapomněla. Tak. Na ruce můžou lidé mít hodinky, aby věděli, kolik je hodin. Hodinky můžou být na nějakém řetízku nebo můžou být na řemínku, na takovém pásku a můžou být buď s ručičkami, anebo můžou být digitální. Dnes jsou hodně populární takové sportovní hodinky, nebo bych možná spíše měla říct, že jsou populární fitness náramky. Tak to, co jsme teď viděli, byly doplňky a mezi ně patří také kabelka. Kabelka je taková dámská taška přes jedno rameno, má nějaký řemínek a může být malá, například do divadla nebo na ples, ale může být asi taková objemnější taky, kam se toho vejde více. Žena tam může nosit šminky, make-up nebo kapesník, mobil a tak dále. Jiný druh tašky je batoh. Batoh nosíme, když jdeme někam na výlet, ale batoh může být i menší, můžeme ho nosit, když cestujeme po městě. Jestli nemusíte být do práce příliš formálně oblečeni, tak můžete nosit batoh i tam. A také je možné mu říkat ruksak. A batoh má nějaké takové jako popruhy, které si dáte přes ramena a nosíte ho na zádech. Jestli máte něco, co nenosíte na zádech přes obě ramena, tak tomu můžete říkat taška. A když cestujete například vlakem nebo letadlem, tak to jsou vaše zavazadla. Je to vaše zavazadlo. Tak, to bylo všechno. Doufám, že to pro vás bylo užitečné, že se vám to líbilo. A jestli ano, prosím, dejte mi like, sdílejte, přihlaste se k odběru mého kanálu a můžete mě taky podpořit tím, že mi pošlete něco přes PayPal anebo na www.janaslav.cz. Předem vám moc děkuju, přeju krásný den. Naschledanou.